Zdravím vás, já jsem Nutrilo, je nás kanál Vortex Gaming a já vás vítám pri prvej časti z hry Battlefield 4, ideme kampaň, takže začíname, tu vám nechám, takže pozerajte. Nemám to češtine, takže чё, мама або не? Бум. Ну, 13 минут пропим. Ня. И начинаем, так же мамы скар. Без набоев, а чё не? А идёмте через воду. Voda, voda, vodička. Tak to právě na nějakou školu. Asi. Dla mě. Dá se mi tady. To je super. Fuck you. Co mi naskočilo? A jdeme ďalej. O, neviditeľná scéna. Hej. Táto hra je troška zabugovaná. Tým troška myslím troška ne. Ja neskoro si mi hlavu odstrel, skôr ešte vy. Ba. Prostredie je tu fakt krásne, len keď som tam ide. Take deep breaths, son. You got the intel? Yeah, got it. Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. Got 20 on Irish. I thought he was with you. Breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone asshole. What's your 20? Aki máš problém? Aki máš problém? Čo? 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 Má problém. Takže dáme si skarík. A SVT. Takže jdeme za svou dvojku. Teraz vím, že se to zavolá. Bam. Boje za psami. Bum. Bam. Vedla. Vedla. Vedla se vedla. What? Čo nemôže trafiť? Môžem trafiť. Ukáž hlavu. To musím rýchlo prebyť vôj dverka aj to. Čo? Vedľa, som vedľa, som vedľa. Ale umri. No môžeš ísť, poď. Hej, je to čisté. Úplne nejaký profesionál. Čakaj, tam
This is Tombstone Axial. We got the package, but stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction. Их забить его уже. Еще не помню. Уже, наверное, забыл. И там расстрелял, я его не забыл. Прорад. A další zabití, oh bože, nepozeraj se na něj. Vedla. Je tam video. O, oh, nějak zabíjí. Takže nie. Bude to také těžké ho zabít. Já chci vidět, čeho zabije. Забил, забил. А вот тоже. Понятно? Меньше это чисто. Уии! Вот я. Правый. Видите, что это было? Профессионал, то есть дворка. Видно. Не будет тащить. Ищите. Ну, это смотри, выдло, все стены не вижу, что это. Падает FPS за 3, 2, 1. Zarobujeme, čo mi to je taký profesionál. Asi asi budem to stěnal, čo jsem nějaký. Nebylo tu právě? Tam jsou chaloši moci taky. Asi vážně. Ne, dám na to. Tahle video. Hackery. Ještě mi strojil posadal to mě. To je jako, že zabil mi chtěl povědět. A tu jsou. A fakt jsou si na druhé. To tam je to. Dáme si SG. Jdeme do prvního. Просто на красном поле. Граната. Вера. Что это занимает? Они умерли. Это такая просто лучшая гора. Брань. Тут. Мехехехе. Боже, это не на дело.
Snaží to ně zničí. Doriti. Granaty. To je jako po mě střela. No, kde je to? Wow. Wow, to je jako zadu. Painter. Tumble. Fuck. Tvoje myška blbá. Ne, pojď zase mi to něco zničilo. Zabij ho vrtil měč. To mám tatky vrtil měč. Tak nebude. Já jsem jenom zbraň. Taky neviditelný. Jako to je slabé. To je druhou zbraň. Já si hrvá jen. Oh, squad. Squad kill. Můj kamoš někoho zabil. Wow. Bye. Takže s tímto do prdele dám si skarháčko, dám si skarháčko, sniperku, ne, jasně. Cítím se tak, mám pohled, proč se tak cítím zuprožit. Ale nevidím, každého zabijem. Kde jsi? Hej! Tady střeba, ne? Tady střeba. Tady teď. Má vidí, přes ten oheň. Pes! Ticho! Pes! Ticho! Pes! Takže dáme, ještě toto vystřeláme a si ukončíme video. Světlo. Asi hej. Ne. A teraz světlo. Asi hej. Světlo. Už máme stavníka. Zapálíme toto. Zapálíme toto, hovorím. Takže já se s vámi loučím, pro tento díl je to všetko, je to také kratší video trocha a uvidíme, jak se vám to bude páčit. Takže
Ciao, Jerry.